Tak krásný podvečer, dámy a pánové. Vítám vás na dnešním veřejném čtení, ačkoliv, jak uvidíte, tak úplně to čtení nepůjde. Je taková tradice, že se vždycky na začátku děkuje, ani dneska to nebude výjimka, takže stejně jako obvykle začnu hradeckou čokoládovou Jordis, která nás podporuje v tom, že vždycky připraví pro hosta nějaké překvapení, ani dneska to nebude výjimka. Další poděkování samozřejmě patří akademickým pracovníkům Pedagogické fakulty Univerzity Hradec Králové, zejména paní proděkance Nesové a paní magistře Jiřině Pavlíkové, které nás podporují po té finanční stránce. A velký dík samozřejmě patří panu magistru Michalu Čuřinovi, se kterým jsem tuto akci konzultoval a přispěl mi několika cennými radami. Dík také patří, a bez ní by se to ani neobešlo, tyto akce, paní zástupkyni ředitelky univerzitní knihovny, paní magistře Olze Halamové, která tady teď není, ale která nás výrazně podporuje. A děkuji také mému kolegovi Jakubu Vovsovi, který toto vše kameruje a se kterým se dělíme vlastně všechny ty povinnosti, které s tou přípravou akcí souvisí. No ale největší dík, ten patří našemu dnešnímu hostovi, publicistovi, kterého můžete slyšet na Českém rozhlasu Plus, pokud se nemýlím, překladateli, který má na kontě přes 100 přeložených knih, angličtina, ruština, a také držitele ceny Rudolfa Metka, což je cena pro badatele, kteří se zabývají česko-ruskými vztahy. No a vy už teď dobře víte, že to není nikdo jiný než pan Libor Dvořák. Dobrý den. Ještě než hostovi předám slovo, tak si jenom dovolím stručně říct, že potom, co proběhne ta oficiální část, tak proběhne také taková menší beseda, diskuze. Pokud jste sem přišli s nějakou otázkou na pana Dvořáka, nebo vás třeba při průběhu té akce napadne, tak potom bude na to vyhrazené místo, vyhrazený čas. Samozřejmě myslím, že potom ještě budete moci pokládat otázky. A nevyhazujte prosím ty lístečky, které jste dostali, protože to je součást tomboly. Výjimečně si pan Dvořák připravil 2 knihy do tomboly, což nebývá obvykle. Takže mi pak na konci pan Dvořák vylosuje dva výherce a ti dostanou 2 knihy, 2 výherci. No a to poslední, na co jsem málem zapomněl, všimli jste si, že tady před dveřmi do místnosti jsou stolky s knihami. Pozvali jsme tedy na dnešní akci i členy hradecké pobočky Kosmasu, prodejny Kosmas. Takže vy, co nevyhrajete, nesmutněte, budete si moct koupit, slyšel jsem za nějakou slevu 10%, koupit právě knihy přeložené Liborem Dvořákem a nechat si je třeba podepsat. To je tedy ode mě všechno. Já předávám slovo panu Dvořákovi a před hezký poslech. Děkuji, Martine. Takže dobrý večer, dámy a pánové, je mi velmi příjemno, že jste se sešli v takovémhle pěkném, nikoli malém, ale také nikoli příliš velkém počtu. Bude se nám tady lépe rokovat. Já jsem na základě toho, co mi Martin napsal, že se tedy velmi demokraticky vždy hlasuje o tom, z které knihy má být čteno. Domluvili jsme se tedy na modlitbě za Černobyl Světlany Alexievičové. A já, když dovolíte, tak bych samozřejmě o Světlaně pohovořil v rámci tedy toho čtení šířeji, představil možná některé její další knížky, ale v úvodní části toho večera bych se určitě soustředil právě na modlitbu za Černobyl. Budiž mi dovoleno říct, že překladatelsky vlastně tahle práce byla pro mě nesmírně obtížná, protože můj skoro dvorní nakladatel Vláďa Pistorius na tu knížku přišel tak, že ona
vyšla v brněnském nakladatelství a dodatek, vakát, už si přesně nespomínám, jakém, kde ta knížka zkrátka dobře vyšla už v roce 2001. Světlana ovšem ji docela významně předělala, znovicírovala, tak on mi říkal, jestli chceš, tak si to přelož celý sám, jestli chceš, tak přelož jenom ty nový pasáže a případně uprav to, co překládali moji staří přátelé, literární kritik, bohužel už zesnulý Milan Jungmann, jehož jsem měl velmi rád, a paní Červenková. Já jsem se rozhodl pro tu variantu, tedy že prostě dopřekládám a upravím, přestože vím, že to bývá zpravidla velice těžké, protože pracovat s cizím překladem je vždy pracovat prostě s jiným natyrelem, s jinou, dejme tomu, překladatelskou mohutností, či jak tomu říkat. Bylo to nakonec mnohem obtížnější, než kdybych to opravdu celé překládal sám, tak to je jenom tak na okraj. Jinak modlitba za Černobyl je zcela jasné, oč jde, nebudu o tom příliš mnoho mluvit, spíše tedy to budu ilustrovat těmi ukázkami a těmi ukázkami konec konců budu ilustrovat i ten základní tvůrčí styl a základní tvůrčí metodu Světlany Aleksijevičové, která je od první knížky Válka nemá ženskou tvář. Od první knížky ta metoda je stále stejná. Světlana objížděla tehdy celý Sovětský svaz, bylo to koncem 70. let, ona byla tedy, dejme tomu, relativně mladá novinářka, asi 30letá, je ročník 1948, sbírala svědectví v případě této knihy žen, které prošly peklem druhé světové války, a byly to výpovědi takové dost zasuté a zapomenuté, proto ta kniha, která vznikla od roku tuším 78 do roku 83, jaksi v éře vrcholného, ale zaplať pánbůh uhasínajícího brežněvismu nemohla dlouho vyjít, se vlastně nakonec v roce tuším 86, tedy rok po začátku perestrojky, dočkala 2milionového nákladu, což byl i na ty sovětské poměry výkon neuvěřitelný. Znovu ale opakuji, že ta tvůrčí metoda, kterou si doložíme ukázkami z modlitby za Černobyl, je opravdu nesmírně pracná, protože já mám takový pocit, že Světlana sebere tak 10krát, možná 20krát víc materiálu, toho vyloženě dokumentárního, který potom třídí, nějakým způsobem uspořádává, nějakým způsobem i dotváří, a vlastně jsem si uvědomil, že jsem ji v Praze zpovídal asi rok nebo půl roku předtím, než dostala Nobelovu cenu za literaturu, a jak tenkrát, tak rok poté, co přijela do Prahy už jako nobelistka, velmi nerada mluvila a mluví o tom, jaká ta tvůrčí metoda vlastně je. Já možná na konci se dostanu k tomu, proč Světlana tak nerada vlastně o tom způsobu práce mluví, a jestli bude čas, tak vám tady ze Zinkových chlapců, což je další Světlanina knížka, přečtu i pasáže ze soudních pří takových novinového hanobení a mediálního a tak dále a tak podobně, protože jakkoliv je Světlana Aleksijevičová světově uznávaná autorka
a ta metoda, o které mluvím, jednoznačně slavila úspěch, tak má na druhé straně i hodně nepřátel a k mému velkému údivu a překvapení loni někdy na konci roku moje dlouholetá kamarádka, kolegyně Petra Procházková vlastně sama přišla s takovým, já bych neřekl odsudečným, ale dejme tomu pochybovačným vztahem k tomu, jak Alexijevičová pracuje. Tohle řeknu hned na začátek. Petra říkala, víš, ona pracuje stejně jako my novináři, to jest jaksi, ona se ptá, ona dělá v podstatě rozhovory, ale zatímco my musíme respektovat jako novináři všechno, co nám ti lidé odpoví, tak ona s tím pracuje tvůrčím způsobem, asi jako Miloš Zeman s Českou ústavou, dejme tomu, jo. A v tom je trošku problém. Ona je si za ta dlouhá léta, dejme tomu, že píše 45 let, je si toho sama vědoma a vlastně proto nerada otvírá dveře do té své spisovatelské laboratoře. Ale abych tady planě neblábolil, dokumentujme si to na ukázkách právě z modlitby za Černobyl, kterou jste si pro tenhle účel sami vyvolili. Černobylskou tragédii asi není třeba nikomu připomínat. Před 2 lety jsme si připomínali už 30. výročí, tedy letos 26. dubna, to bude 32 let, co k té havárii došlo, a protože Světlana Alexijevičová se vždycky soustředuje na taková ta hodně bolestivá témata života své země, dnes už spíše své bývalé vlasti, tak je samozřejmé, že tím Černobylem se musela zabývat taky. Já bych začal pasáží z kapitoly, která se jmenuje Osamělý lidský hlas, a je to hlas ženy z jednoho z prvních záchranářů a hasičů, kteří do toho pekla šli, jak se posléze ukázalo, aniž věděli pořádně, do čeho jdou. Takže, o čem vám mám vlastně vyprávět? O smrti nebo o lásce? Nebo je to totéž? O čem tedy? Nedávno jsme se vzali, ještě jsme se drželi za ruce, když jsme šli po ulici a dokonce i když jsme šli na nákup. Vždycky spolu. Říkávala jsem mu, miluju tě. Ale to jsem ještě nevěděla, jak moc jsem ho milovala. Neuměla jsem si to představit. Bydleli jsme v ubytovně hasičského oddílu, ve kterém sloužil. První poschodí. Byly tam ještě 3 mladé rodiny a všichni jsme měli společnou kuchyň. V přízemí dole stála auta, červená hasičská auta. Tady sloužil. Výbuch jsem přímo neviděla, jenom plamen. Jako by se všude rozlila zář. Celé nebe. Vysoký plamen. A saze. Žár byl strašlivý a on pořád nešel. Saze vznikaly z toho, že hořel asfalt. Celá střecha elektrárny byla z asfaltu. Potom vzpomínal, že to bylo, jako by chodili po smole. Hasili plameny, ale oheň se šířil dál. Sílil. Schazovali hořící grafit nohama. 4 hodiny, 5 hodin, 6. V 6 jsme se chystali odjet k jeho rodičům. Sázet brambory. Vesnice z Paříže, kde bydleli jeho rodiče, byla od města vzdálena 40 kilometrů. Seli jsme tam a orali, to byly jeho oblíbené práce. Maminka často vzpomínala, jak ho s otcem nechtěli pustit do města, dokonce vystavěli nový dům. Ale odešel na vojnu, sloužil v Moskvě v požárním oddílu a když se vrátil, nechtěl slyšet o ničem jiném než o hasičích.
Nic jiného neuznával. 7 hodin. V 7 hodin mi vyřídili, že je v nemocnici. Hned jsem vyrazila, ale nemocnici obklíčila policie a nikoho tam nepouštěla. Výjížděly jenom sanitky. Policisti křičeli, auta jsou dezinfikovaná, nepřibližujte se k ním. Přiběhla jsem nejenom já, ale všechny ženy, jejichž mužové byli v tu noc taky v elektrárně. Běžela jsem hledat svou známou, pracovala v téhle nemocnici jako lékařka. Popadla jsem jí za plášť, jakmile vystoupila z auta. Pust mě tam. Nesmím. Je to s ním zlé. Všichni jsou na tom špatně. Přitahuju ji k sobě. Jenom podívat. Dobrá, říká. Tak ale rychle. Na 15-20 minut. Zahlédla jsem ho. Byl celý oteklý, opuchlý. Oči mu skoro nebylo vidět. Potřebujeme mléko, spousty mléka, řekla mi má známa. Musí vypít aspoň 3 litry. Ale on mléko nepije, teď ho bude pít. Hodně lékařů, zdravotních sester, zvláště pomocné síly té nemocnice za nějaký čas také onemocní. Zemřou. Ale tenkrát o tom nikdo neměl tušení. V 10 hodin dopoledne zemřel operátor Šišonok. Zemřel první, hned první den. Dověděli jsme se, že pod rozvalinami zůstal druhý, Valera Chodemčuk. Nevyprostili ho, zabetonovali ho tam, ale to nám nedocházelo, že oni všichni byli pouze první. Ptám se, Vasenko, co budeme dělat? Odjeď odtud, řekl mi, odjeď, budeš mít dítě. Ano, jsem těhotná, ale jak bych ho tu mohla nechat samotného? Zapřísahá mě, odjeď, zachraň dítě. Nejdřív ti musím přinést mléko a potom uvidíme. Přiběhla moje kamarádka Táňa Kybionková. Její muž leží ve stejném pavilonu. Je s ní její otec, přijel autem. Nasedáme a jedeme do nejbližší vesnice pro mléko. Je to nějaké 3 kilometry od města. Večer už mě do nemocnice nepustili. Kolem byla spousta lidí. Stála jsem proti jeho oknu, přišel k němu a něco na mě volal. Tak zoufale. V davu se rozkřiklo, že je v noci odvezou do Moskvy. Ženy se srazily do houfu a volali, pojedeme s nimi, pusťte nás k našim mužům, nemáte právo. Strkali se a hlučeli. Vojáci kolem nás už vytvořili dvojstup a vytlačovali nás. Tu vyšel lékař a potvrdí, že poletí letadly do Moskvy, ale my jim přece musíme nejdřív přinést oblečení. To, v kterém bylo jich v elektrárně, schořelo. Autobusy už nejezdily a my běželi přes celé město. Přiběhli jsme s taškami, ale letadlo už odlétlo. Mazani nás doběhli, abychom nenaříkali a neplakali. Ludmila Ihnatěnková, vdova po hasiči Vasilii Ihnatěnkovi. Tak tohle je samozřejmě velice důležitá pasáž z počátku celé té černobylské epopeje. Je jich tam celá řada, ale mně speciálně tahle připadá velmi silná, protože Ludmila Ihnatěnková mohla za svým mužem odjet potom i do Moskvy, ale v podstatě ho navštívila už v době, kdy se lékaři a odborníci na jaderné ozáření radili o tom, o kolik hlubší hroby musí mít tihle muži, než má normální člověk. A další pasáž jsem také nevybral náhodou, ale protože si tu dobu před 32 lety velmi dobře pamatuju, tak si vzpomínám, jak se o tom mlžilo. Vlastně dneska už možná to trošku vypadlo z obecného povědomí, ale v ukrajinské metropoli Kyjev tehdy měla proběhnout jedna z etap závodu míru
přestože třeba závodomíru, který se jezdil Praha, Berlín, Varšava, nevím, jestli to ještě dneska vy mladší lidé víte, ale prostě tak to bylo. Byla to velmi slavná, sportovní a zároveň bych řekl jaksi ideologická událost. A přestože od samého počátku, to je dost podobné třeba pozdější tragédii ponorky Kůrsku za Vladimíra Putina, se vědělo, o co tam šlo. Vědělo se, že na Kyjev a na celé širé okolí Černobylu prostě ten jaderný spad dopadá, tak ta etapa skutečně proběhla. Přestože se riskovalo jak životy závodníků, ale ještě více životy Kyjevanů, kteří tenkrát za šílené peníze kupovali lístky na moskevský rychlík, aby se prostě z toho Kyjeva dostali. I když se nakonec ukázalo, jenom pro vaši informaci, Černobyl je asi 120 kilometrů na sever od Kyjeva a protože vítr vanul severozápadním směrem, tak to vlastně daleko víc dostala třeba Homelská oblast v Bělorusku a hlavně, když Sověti sami nic nepřiznávali, tak ten vítr radioaktivní mrak dohnal až přes Balt do Švédska, kde monitorovací stanice několika švédských elektráren spustili obrovský poplach. Švédi si nejdřív mysleli, že je to jejich problém, potom se teprve ukázalo, že to byl problém sovětský a vlastně teprve díky té západní reflexi celé tragédie, protože Rusové tvrdili, ne, to není žádná jaderná nehoda, to je normální banální požár a tak dále a tak podobně, tak se zjistilo, oč tam vlastně jde. Když mluvíme o těch, dejme tomu, ideologicko-politických aspektech, jaro roku 1986, rok od počátku perestrojky, všichni sovětští občané s tím spojovali velké naděje a pro Michaila Sergejeviče Gorbačova to bylo vlastně první velké selhání, kdy se zkrátka a dobře zachoval jako klasický sovětský politik. To jest, když se stane průser, zatloukat, což doktor Plzák doporučoval u manželské nevěry, nikoli u takovýchto příšerných tragédií. Takže jednu pasáž, kterou bychom věnovali právě té atmosféře Gorbačovské perestrojky. Začala Gorbačovova perestrojka. Časy, na které jsme dlouho čekali. První, čeho jsem si povšiml, bylo to, jak se najednou začaly měnit lidské tváře, protože se neznámo odkud vynořily zcela jiné. Lidé začali dokonce jinak chodit, sám život, co si transformoval i v tom, jak se pohybovali, jak se na sebe z ničeho nic mnohem víc usmívali. Ta jiná energie tryskala naprosto ze všeho. Cosi. No ano, cosi se zcela změnilo. Ještě dnes mě překvapuje, jak rychle se to všechno stalo. I já sám. Já sám jsem byl taky drsně vytržen z života karteziánského filozofa. Místo filozofických traktátů jsem četl čerstvé noviny a s velkou netrpělivostí čekal na každé nové číslo perestrojkového týdeníku Ogoňok. Dověděli jsme se tenkrát například pravdu o Kuropatech. Byl to šok. Celá společnost o něm měla. Běloruské Kuropaty, to je především bratrský hrob z roku 37. Společně tam leží Bělorusové, Rusové, Poláci, Litevci. Jsou jich 10 000. Do 2 metry hlubokých NKVďáckých příkopů se mrtví ukládali ve 2 i 3 vrstvách. Kdysi tohle místo leželo daleko za městem, ale pak se městem stalo samo. Dalo se tam dojet tramvají. Žili jsme samozřejmě v přesvědčení, že se podílíme na revoluci, že jsme se ocitli v nových dějinách.
Nebojte se, od tématu neutíkám. Jen si chci vybavit, jací jsme byli, když přišel Černobyl. Protože v historii tyhle dvě události, pád socialismu a černobylská katastrofa, zůstanou pohromadě, jelikož se kryly. Černobyl rozpad Sovětského svazu urychlil. Vyhodil říši do vzduchu. 4. května, 9. den po havárii, vystoupil Gorbačov, což byla samozřejmě zbabělost. Nejisté rozpaky. Asi jako Stalin v prvních dnech války v 41. V novinách se psalo o kapitalistických pyklech a západní hysterii, o antisovětských náladách a provokačních fámách, které k nám pašují naši nepřátelé, co číhají za kopečky. Vybavuju si, jak jsem se v těch dnech cítil já. Strach jsem dost dlouho neměl, skoro měsíc jsme všichni čekali, že už nám konečně musí něco oficiálně oznámit. Naši vědci pod vedením komunistické strany, naši hrdiní vojáci a požárníci živel opět skrotili, zahnali kosmický plamen zpět do zkumavky. Strach nepřicházel dost dlouho, protože jsme ho do svých duší nevpouštěli. Přesně takhle to probíhalo. Ano, ano. Pamatuju si to, jako by to dneska bylo. Vše, co se odehrálo v našich myslích, se rozhodně nepojilo s mírovým atomem. S obsahem školních učebnic i mnoha dalších přečtených knih. Protože svět v našich hlavách vypadal asi takto. Válečný atom, to je zlověstný hřib, jenž vstoupá vysoko k nebi v Hirošimě a Nagasaki a k tomu lidé, kteří se mění v jediném okamžiku v popel. Kdežto symbolem atomu mírového pro nás byla naprosto nevinná elektrická žárovka. Žili jsme podle slabikáře. Po Černobylu jsme nezboudřeli jen my, ale doslova celé lidstvo. To lidstvo dospělo, dostalo se do jiné věkové kategorie. Tak, tohle je trošinečku jiný aspekt, já už jsem tady o tom před chviličkou mluvil, aspekt, řekl bych tedy celospolečenský, a vidíte, že autor těchto řádek, teď jsem Kriste, pane, zapomněl jeho jméno, už to mám, Gennadij Gruševoj, poslanec běloruského parlamentu, předseda fondu dětem Černobylu. To jest samotným sovětským občanům vlastně chvilku nebo hodnou chvíli trvalo, než pochopili, oč tady jde kromě té prvoplánové jaderné tragédie, že to je zároveň naprostý krach režimu, který prostě není schopen se postavit ke svým, budiž mi to prominuto, průserům čelem a bude zase mluvit o imperialistických rejdech, západních špionech a tak dále a tak podobně. Docela bych souhlasil s panem Gruševým v tom, že ten Černobyl, přestože proti Gorbačovský půd se odehrál až o 5,5 roku později, v 19. až 21. srpna 1991, koncem téhož roku se rozpadl Sovětský svaz, tak právě černobylská katastrofa ten sovětský režim, řekl bych, jako první, tak říkajíc, nakřápla. A přiměla miliony, možná 10 miliony sovětských občanů se konečně zamyslet nad tím, protože disidentů tam bylo zoufale málo, co vlastně ten sovětský režim představuje. Tak, a vezmeme si třetí pasáž, která se jmenuje také velmi zajímavě monolog o tom, že strašlivé věci se dějí v životě nenápadně a přirozeně. Někde se něco stalo, dokonce jsem ani pořádně neslyšela název,
ale bylo to někdy daleko od našeho Mohyleva. Bratr přiběhl ze školy. Všem dětem rozdávají jakési tabletky. Zřejmě se opravdu něco stalo. To bylo vše. A 1. máj jsme oslavili, jak se sluší a patří, pěkně v přírodě. Vrátili jsme se domů pozdě večer, v mém pokoji bylo větrem rozražené okno. Na to jsem si ovšem vzpomněla až později. Pracovala jsem v inspekci ochrany přírody. Tam čekali na nějaké instrukce, ale žádné nepřicházely. Čekali. Mezi pracovníky inspekce nebyli takřka žádní profesionálové, zejména ve vedení. Byli tam plukovníci v důchodu, bývalí straniční pracovníci, penzisté nebo nepohodlní lidé. V jednom místě si udělal nějaký škraloup, šup s ním k nám. A teď sedí a šustí papíry. Jazyk se jim rozvázal a rozhovořili se až po projevu našeho běloruského spisovatele Alese Adamoviče v Moskvě, který to napálil naplno. Jak ti ho nenáviděli. To bylo něco neskutečného. Prý tady žijí jejich děti, jejich vnuci, ne oni. A spisovatel si volá do celého světa. Zachraňte nás. Zdálo by se, že se projeví způsob sebezáchovy. Na stranických schůzích v kuřárnách se mluvilo jen o spisovatelích. Co se míchají do cizích věcí? Moc se roztahují. Existují instrukce, subordinace. Čemu ten rozumí? Není přece fyzik. Existuje UV a generální tajemník. Tehdy se možná poprvé pochopila, co znamenal 37. rok. Jak to tehdy bylo? V té době byla má představa o atomové elektrárně naprosto idylická. Na střední i na vysoké nás učili, že jsou to pohádkové továrny na energii z ničeho, kde lidé v bílých pláštích sedí a mačkají tlačítka. Černobyl vybuchl v téhle atmosféře nepřipravenosti vědomí a absolutní víry v techniku. Navíc naprosto neexistovaly žádné informace. Hory papíru s razítkem přísně tajné, utajit informace o havárii, utajit údaje o výsledcích léčení, utajit údaje o stupni radioaktivního zasažení pro personálu, který se účastnil likvidace. Šířily se pověsti, že kdo si četl v novinách, kdo si kdesi zaslechl, komu si někdo řekl. Z knihoven zmizely všechny směšné, jak se později ukázalo, staré tisky vydané pro potřeby civilní obrany. Někdo slyšel západní rozhlas, kde pouze informovali o tom, jaké tabletky brát a jak je správně užívat. Ale nejčastěji byla reakce takováhle. Nepřátelé se škodolibě radují, ale u nás je všechno v pořádku. 9. května budou mít přehlídku veteráni války. Bude hrát dechový orchestr. Dokonce i ti, kdo hasili reaktor, jak se později ukázalo, taky žili z těchto zvěstí. Prý je nebezpečné brát grafit do ruky. Prý. Odněkud se ve městě objevila šílená žena. Chodila po tržnici a vykřikovala: já tu radiaci viděla. Je jasně modrá a vlní se. Lidé přestávali na trhu kupovat mléko a tvaroh. Stojí babka s mlékem a nikdo je nekupuje. Nebojte se, vykládá, krávu jsem do polí nepouštěla, sama jí nosím trávu. Za městem podél cesty se procházejí nějací hastroši. To se pase kráva celá zabalená do igelitu a vedle ní babka rovněž celá v igelitu. Je to k smíchu a zároveň k pláči. I nás už začali posílat, abychom prováděli kontrolu. Mě poslali do lesní správy. Lesákům plánované dodávky dřeva nesnížili, plán zůstal takový, jaký byl předtím. Co jsem to ještě nechtěla zapomenout? Něco příznačného. Aha, už jsem si vzpomněla. Černobyl. A pojednou ve mně vznikl pocit, že každý z nás má vlastní život
předtím, jako bychom ho nepotřebovali. A najednou se lidé zamýšleli nad tím, co jedí a čím krmí své děti. Co je pro zdraví nebezpečné a co ne. Odjet na jiné místo nebo ne. Každý se musel rozhodnout na vlastní pěst. A zvykli jsme si žít jak? V souladu s celou vesnicí, s obštinou, závodem, kolchozem. Byli jsme sovětští lidé. Například já byl sovětský člověk. Velice sovětský. Studovala jsem na vysoké škole, každé léto jsem jezdila s komsomolskou skupinou. To bylo takové mládežnické hnutí studentské komunistické skupiny. Pracovali jsme tam a peníze se zasílali nějaké latinskoamerické komunistické straně. Všichni jsme se ale změnili. Všechno se změnilo. Je třeba vyvinout velké úsilí, aby to člověk pochopil. Vyjet ze zajetých kolejí. Říká se, že lid je svatý a zločinná je vláda. Potom vám ještě řeknu, co si o tom myslím. O našem lidu i o sobě. Zoja Danilovna Bruk, inspektorka ochrany přírody. Tak, asi toho čtení z modlitby necháme a já vám na závěr té první části, kde vám řeknu ještě něco o Světlaně Alexiovičové, řeknu, jakých reakcí na tento způsob tvorby, o kterém už jsem tady mluvil ze začátku, se dočkala. Kniha Zinkoví chlapci, která pojednává o další drásavé sovětské zkušenosti, a to je válka v Afghánistánu v 70. letech, má celou poslední pětinu sestavenou z dokumentů, kde je Světlana Alexievičová napadána právě za to, že tyhle nejstrašnější epizody z toho sovětského bytí ozřejmuje. Přečtu malou pasáž. Bráníme čest svých padlých synů. Vraťte jim čest. Vraťte jim vlast. Rozvrátili jste zemi. Nejsilnější na světě. To vy jste udělala z našich dětí vrahy. To vy jste napsala tu strašnou knihu. Podívejte se na jejich fotografie, jak jsou mladí, jak jsou krásní, což pak vrazi mívají takové tváře. Učili jsme svoje děti, aby milovali svou vlast. Proč jste napsala, že tam zabíjeli? Napsala jste to za $. A my jsme žebráci, nemáme na léky, nemáme za co koupit květiny synů na hrob. Nechte nás na pokoji. Proč se vrháte z jedné krajnosti do druhé? Nejdřív jste nás líčila jako hrdiny a teď se z nás všech stali vrazi. Kromě Afgánů jsme nic neměli. Jedině tam jsme se cítili jako opravdoví muži. Nikdo nás nelituje, že tam. Nikdo z nás nelituje, že tam byl. Chcete nás přesvědčit, že se odtamtud vrátila nemocná generace a já tvrdím, že se vrátila nalezená generace. Alespoň jsme viděli, jaké máme chlapce, jací jsou v opravdovém životě. Ano, ti chlapci tam umírali, ale kolik jich umře v opilecké rvačce, ve sporu na nože. Při automobilových nehodách zemře každý rok víc lidí, než jsme ztratili za celých 10 let této války. Naše armáda už dlouho neválčila. Tady jsme prověřili sami sebe a nejnovější zbraně. Kvůli takovým pisálkům, jako jste vy, dnes snižujeme naše postavení po celém světě. Ztratili jsme Polsko, Německo, Československo. Ještě se dožijeme dne, kdy za tohle budou Gorbačova soudit. A vás taky. Jste zrádci. Kam se poděly naše ideály? Kam se poděla naše významná velmoc?
Pro ní jsem v 45. došel až do Berlína. Já jsem přečetl tuto pasáž ze Zdenkových chlapců nikoli náhodou, protože Světlana jakoby se vlastně celou dobu, celých těch skoro 40 let rozbíhala na svou asi největší knihu, a to je Doba z druhé ruky. Dobu jsem nepřekládal já, ale podobně jako Zinkové chlapce, moje kamarádka Pavla Božková, pro kterou to byl jasný protiúkol, ale o to tady teď nejde. Zkrátka a dobře, vlastně ve všech těch pasážích, které se vám tady četl, je zřejmo, jak to sovětské myšlenkové, nebo chcete-li dokonce morální dědictví je v těch ruských anebo postsovětských lidech uloženo. Doba z druhé ruky popisuje právě tenhle ten fenomén, jak vlastně třeba i lidé z rodin, které byly poznamenány tou šílenou dobou roku 1937, jsou ochotni přísahat na Stalina, přísahat na stalinismus, přísahat na vše sovětské, a je tam takový legrační fenomén, tedy legrační, spíše tragikomický, že když jsme to celé dělali, já jsem to, Pavle, redigoval tu knížku, a Vláďa Pistorius, nakladatel, řekl jasně, Doba z druhé ruky, nejdřív jsme tomu říkali Časy z druhé ruky, on potom říkal, časy, to je takový otřískaný, jako se, tak jsme dali tu dobu, ale tomu nestačilo, takže tam přidal rudým písmem, ta knížka je minimálně k vidění na Kultu kosmosu tady venku, dal podtitul Konec rudého člověka. Já jsem mu tenkrát říkal, milý Vladimíre, není hlubšího omylu, než je tento, protože to není kniha o konci rudého člověka, to je kniha o tom, jak ten rudý člověk ne skončit a nejde mu to a nejde. V neděli bude znovu za gosudara zvolen Vladimír Putin, ten si přiložil svoje polínko, vlastně tuhletu tu sovětskou psychologii, ideologii, estetiku, morálku, to všechno vlastně oživil, a já hlavně tedy v médiích při debatách o Putinovi, teď mě samozřejmě zase čeká řada, vždycky říkám, dobře, tak čert ho vem. Čert ho vem, je to člověk, který z té politiky odejde. Ale tohle dědictví, kterým se zabývá už 45 let, nebo vlastně 50 let. Ona začíná v 40 let, jsem to nemohl spočítat. Čím se tedy zabývá v těch svých 5 základních knihách Světlana Aleksijevčová, tak místo, aby on jako vrcholný státník své země pomáhal odeznění téhle atmosféry a téhle psychologie, tak ji v těch lidech znovu živí. Znovu v nich živí psychologii, dobře, ať chcípeme hlady, ale jsme velmoc. A nejhorší je, že až Putin odejde, a to jakýmkoliv způsobem, tak podobně jako po Stalinovi ještě po 3 generace zůstal ten stalinismus, jak jsme toho dnes svědky, tak po další 3 generace v těch lidech zůstane putinismus, což je víceméně ne stalinismus, ale něco hodně podobného. A to je, prosím, a tím bych rád tuhletu úvodní asi 3/4 hodinovou pasáž uzavřel. Tohle je vlastně pro tu zemi největší tragédie. Víte, tohleto to živení toho stupidního velkoruského šovinismu, stupidní vnitřní jakési potřeby té velmocenské velikosti, to je
Podívejte se, já nevím, na Kanadu nebo Austrálii. To jsou zajisté také bohaté a vlivné země, pravda méně lidnaté, když zatím, protože když se podíváme na ty ruské demografické křivky, kdo ví, kde budou Rusové za 100 let, když budou takhle pokračovat. Zkrátka a dobře, je hrozné, že Rusko, a tím to je asi základní Světlanino téma, nebylo do důsledku debolševizováno. Ono nebylo debolševizováno vůbec a jak říkal jeden německý publicista, pro Krista pána, když je podplukovník KGB ruským prezidentem, to je jako kdyby byl německým prezidentem Sturmbannführer. S tím já tedy naprosto souhlasím. A jiná moudrost, velmi zajímavá, jak říkal jeden ruský liberální intelektuál svému německému kolegovi, jo, vy Němci, vy se máte. Vy jste tu válku prohráli. To je jedna z možná trošku paradoxně na první poslech znějící pravda, ale opravdu to tak je. A když se podíváte na současný život ruské společnosti, no tak vidíte, že tam se nežije nějakou budoucností, dobře vyjma teď Vladimirovičových projevů o nadcházejících desetiletích, kdy budou přicházet samé úspěchy, ale to jsou bláboli, kterým snad už normální ani ten ruský člověk nevěří. Ale problém je opravdu v tom, že ten režim žije jenom minulostí, že jeho nejvyšší šéf, který tam bude těch dalších 6 let, mluví o rozpadu Sovětského svazu jako o největší geopolitické katastrofě 20. století a to vítězství ve válce neustále do těch lidí pere a pere jako prostě největší fenomén existence moderního ruského státu. Ono je to samozřejmě pravda. Británie nebo Francie nebo Spojené státy si samozřejmě také připomínají svůj podíl na vítězství nad fašismem, ale nedělají z toho alfu a omegu národního povědomí. Zatímco v tom Rusku to tak je a bohužel se obávám, že se to patrně ještě prohloubí. Můj bratr Milan a já vlastně taky s oblibou tvrdíme, že tohleto nové Rusko není Sovětský svaz a nikdy se Sovětským svazem, teda to si přejme, nestane. Ale teď k tomu zpravidla dodáváme, ale mám k tomu stále blíž. To je na tom hrozně blbý a to je podle mého soudu jaksi největší problém toho současného Ruska, protože když si počínáte takhle, vraždíte své bývalé agenty v ostrovní říši, vyhrožujete nový zbraněmi a tak dále a tak podobně. Tak a tím bych prosím skončil tu první část. Můj oblíbený satirik Viktor Šenderovič byl tady asi před rokem, je to bezvadný chlap. Mimochodem autor ruských gumáků na tehdejší nezávislé televizi NTV. To byl jeden z prvních kroků, které Vladimirovič učinil, že ten pořad zakázal, protože tam měl nádhernýho gumáka, kterýho si vybavím, kdykoliv ho vidím někde na tribuně. Tento Viktor Šenderovič potom projevu jako řinčícím zbraněmi z 1. března letošního roku, kdy tedy harašil těmi zbraněmi a tak Viktor Šenderovič mu napsal: Strejdo Voloďo, víš, co děláš? Nevíš, veď? Tak já ti to vysvětlím. Ty zkrátka a dobře tuhle už teď velmi izolovanou zemi zaženeš do takové izolace, že v ní natáhneme kopyta sami od sebe a ani k tomu nebude zapotřebí nějakého jaderného popela. Tohle prosím je věc, kterou
si ten Putin zřejmě prostě ve svý paranoje vůbec neuvědomuje, že ta jeho politika je vyloženě zhoubná a ještě nezlobte se, že pořád asociativně navazuju, ale to ještě říct musím. Já jsem právě u Vládi Pistoria asi před 2 nebo 3 lety překládal knížku Všichni muži Kremlu, kterou napsal kolega Michail Zigar, vynikající ruský novinář, která pojednává o zhruba 20 lidí, jak nejbližších Putinových souvěrců, tak i odpůrců typu třeba již zesnulého Borise Berezovského. A tam padne otázka Zigarova na jednoho anonymního, tedy souputníka Putinova přímo v Kremlu a říká, ten Zigar se ho ptá, pane Bože, a kdy se tohle změní? A souputník mu říká, dokud tady bude Vladimirovič, tak se nezmění nic. Děkuji za pozornost. Tak a my jsme si tak říkali, že kdyby vás něco zajímalo, tak milé rád odpovím na cokoliv. Může se to týkat, může se to týkat jak Světlany Alexievičové, tak jiných věcí, které v poslední době překládám. Jak chcete, samozřejmě vás do toho nechci nutit, ale možná, že v těchto pohnutých dobách by to za besídku stálo. Můžete. Z jiného ranku, jako tohle je strašně zajímavý a já s vámi velice souhlasím, protože já jsem teda vždycky tuhle s tomu, jak jste říkal, že když je někdo od 5 v KG, nemůže být jiný, jo? Takže s tím úplně souhlasím. Já bych chtěl zeptat na něco jiného. Vy jste samozřejmě překládal i ruské klasiky. A samozřejmě tam byly věci jako exkluzivní. Jo. Jak jste se s tím třeba vyrovnával? Netížilo vás to, že viděl jste s těma, jako, rozumíte, s těma překladama staršíma třeba, nebo vůbec s těma klasikama, jestli jste s nima nějak třeba, jak to říct úplně přesně, jestli jste s tím zápasil, ale teď nemyslím, jako, že byste to neovládal, ale s tím předchozíma generacema třeba, nebo jste to bral úplně jinak, jako, že otvíráte novou kapitolu, nebo musel jste to znát, že jo? Víte, jako s překladem, když je ta knížka nebo ten text jenom trochu hodnotný, tak s ním nutně zápasíte vždycky, to je fakt. Pokud jde o tu klasiku, já shodou okolností teďka víceméně z vlastní iniciativy a víceméně na sklad překládám takový sborník velkých Čechových povídek, které přede mnou překládali moji vážení kolegové Jaroslav Hulák, Honza Zábrana a tak dále a tak podobně. Mám tam třeba Anu na krku, kterou když jsem otevřel před 20 lety po tom Zábranovi, tak jsem si říkal, no tak, tohle se ani znovu překládat nemusí. Totéž platilo, dejme tomu ještě před těmi 20 lety třeba o Frintových překladech ruské poezie, ale to je doména mého bratra Milana. Tam je možná vždycky problém v tom, že jako máte tendenci se prostě do toho staršího překladu podívat. Je to velká pomoc, pokud se týče reálí, ale jinak, protože překládáte přece jenom o 20, 30, 40, 50 let později, což se týká třeba toho Oblomova, kterého tady máte, tak tam už rovnou cítíte, přestože já jsem si třeba, že přebíhám k tomu Oblomovovi, Prokopa Voskovce velice vážil za jeho překlady, tuším 2 dílů Hledání ztraceného času Průstova. No ale když potom jako čtete toho jeho Oblomova, tak zaprvé cítíte, jak jinak se překládalo, dejme tomu v polovině nebo mírně za polovinou minulého století a o kolik jinak se překládá dnes. Tedy ty staré překlady jsou většinou takové, a to platí zejména o tom Voskovcovi, jsou takové jakoby profesorské, což jak asi
Země čiší totálně není můj styl. Že jo? A myslím si, že i obecně taková jaksi větší rozvolněnost toho jazyka, možná až jako neučesanost, to dělají skoro všichni kolegové. Uvedl bych jako příklad mimo svou rusistickou oblast. Podívejte se třeba na to, kolik lidí v každé generaci 4-5 překládá Shakespearea. Porovnejte si překlady Martina Hilského a překlady Jirky Joska, zejména. Jo? To je prosím už v jedné generaci. Jo? No a na to, když si to potom porovnáte s těmi starými překlady, prostě v tomhletom nám překladatelům skýtá čeština, která je neustále ve vývoji a je to jazyk, tak říkajíc, jaksi neusazený, skýtá pole neorané, protože ne, že byste mohli dělat, co chcete. To ne, to v žádném případě, to si rozhodně nemyslím, ale ta volnější ruka je obecně znát. Takže, abych to shrnul, třeba své překlady klasiky, já nevím, tak třeba za Vojnu a mír mě paní docentka Klupáčová skoro zabila, že jo? A je dobře, no co se dá dělat? Jo? To je prostě tak, jako když já si třeba velmi vážím toho překladu předchozího, ale zkrátka dobře si myslím, že to dnes už nefunguje, jak by mělo. Tam jsem se třeba dopustil toho, že jsem tedy tu francouzštinu z textu odkázal do poznámek za textem a francouzština se vyskytuje přímo v tom textu jenom v podobě signálu typu bonjour, madame, monsieur a tak dále a tak podobně, že jo? Protože zkrátka ten starý překlad otce a dcery Sýkorových opravdu v tomhletom ohledu už byl jaksi těžko stravitelný a největší poklonu mi tenkrát složil můj kamarád, dlouholetý a kolega Ondra Mrázek, sám vynikající rusista střední generace, který mi říkal, hele Liborku, byla nejstarší dcera, když jsem to přines domů, tak s tím šla na 2 víkendy na Petří a tam to přečtla celý za ty 4 dny sakum prásk. To by s těma Sýkorovejma prostě udělat nešlo. Jo? Test, já se naprosto nechci vytahovat, chraň pánbu, potkal jsem třeba literárního kritika svého dlouholetého přítele Vláďu Karfíka a ten mi říkal, no co jsi to prosím tě udělal s tou francouzštinou, no to přece nejde. A já jsem říkal, kdo pak ti to říkal? A on říkal, no můj syn, ten se nad tím hrozně pohoršoval. A já jsem říkal, aha Vladimíre, ale ten zajisté mluví plynně francouzsky. No to jo. No. A byli jsme doma, jo. Byli jsme doma, víte, že prostě těch frankofonních lidí je tady málo, ale hlavně, co je na tom vůbec nejzajímavější, že chudák ten Lev Nikolajevič, když se to vydávalo poprvé v tom roce, já nevím, 1859, nebo kdy to přesně bylo, nebo nevím, teďka už si to datum přesně nepamatuju, tak říkal, jaký poznámky pod čarou, co pak ty lidi neumějí francouzsky. Jo? To je obrovský problém, tohleto, to je, víte, já bych třeba teda dál, že ještě než zavřu oči naposledy, takže to nakonec vyjde. Jako dlouho myslím na to, že bych znovu přeložil Tichý Don. Jo? Potom Matéziovi, kde je problém ruštiny a ukrajinštiny. Jo? A já už nevím, jak Matézius to snad řešil slovenštinu, teď si to přesně nepamatuju, ale to je podobný problém, i když tam jsou to minimálně blízký jazyky, což se o ruštině a francouzštině říct nedá. Ale abych to celý uzavřel, tohleto jako jak přelétavý meditování a utržkovitý o překládání klasiky, velkou výhodou každý nový překladatelský generace je to, že ten jazyk se významně novicíruje a to do té míry, že
Jo, mám ještě příklad. Po 50 letech už je to úplně jiný. Potkal jsem někde v hospodě svého píseckého kamaráda, fakultního kolegu, celoživotního přítele Pavlíka Stříbrního, který mi říkal, hele, Liborku, já jsem člověče, tuhle jsem čet toho Gogolova Tarase Bulbu, tak jako vnitřně jsem pochopil, že je to asi kniha mýho srdce, ale já tomu skoro nerozumím. Což mě dost překvapilo, protože jsem si vybavil, že jsme s Milánosem Bráchou to četli někdy v 50. letech v překladu, tuším, Petra Křičky. A pak se ukázalo, že ten překlad je ze 46. roku. Jo? Takže tak jsem se prostě sebral a přeložil jsem znovu Tarase Bulbu a byla to vlastně práce velice snadná, protože ten text, tak samozřejmě reálie jsou úplně stejný, příběh je stejný a tak dále, ale ten jazyk je přirozeně jiný. To je na tomhle překládání klasiky dobrý. No. Jako je to, víte co, já si vzpamatuju, jak když Jirka Josek, taky fakultní kolega, celoživotní kamarád, začal překládat toho Shakespearea do té míry, že si na to zřídil vlastní nakladatelství Romeo, že jo, tak vlastně už předtím, a to překládal ty Doktorovi a tak dále, že jo, vlastně jsme jako tady tyhle ty kluci z mý generace prostě překládali, všichni jsme se snažili překládat moderní literaturu. Tak mi Míša Žantovský, taky jsme někde seděli v nějaký vinárně a Jirka Josek začal tedy tehdy s těma Shakespearama a ten Michal říkal, ty vole, to je hrozný. Jako vzít na sebe takovouhle řeholi, překládat klasiku, že jo, to je šílený, do toho já se nikdy pouštět nebudu. Taky u toho vytrval, ovšem díky tomu, že potom teda udělal tu politickou a diplomatickou kariéru, ale on říkal, ale víš co, asi je to tak, že v každé generaci musí být člověk nebo pár lidí, který na sebe tuhletu řeholi vemou. A ten Jirka to dobrovolně udělal, že jo, tak mu to samozřejmě přejme mu plný zdar. A já popravdě řečeno, jako u mě, když se bavíme o tom překládání klasiky, tak to začalo takovým jakoby autorem na pomezí. A to je Michail Bulgakov, jo, který jakoby patří teda k moderní klasice, ale už je to už je prosím autor pro mě vyloženě moderní. Tam to bylo tak, že dejme tomu od fakultních škamen, když jsem si přečet překlad Aleny Morávky, tak jsem říkal, jasně, dobrý, ale já bych to asi dělal jinak. A dlouhý léta jsem si na to myslel a pak jsem si toho mistra vlastně přeložil sám pro sebe, což dělávám zhusta, mám teda to štěstí, že to nakonec někdo vydá, jo? To je pravda. Jinak je to prostě, jako je to dílem trošku cesta do pekel, no ale co, jo. A tak jsem to, a vlastně ten Bulgakov tenkrát vyšel tak, že právě novej Odeon chtěl vydat už, já nevím, 15. vydání Alenina překladu a v ediční radě seděl můj kamarád anglista a romanista Viktor Janíš, který říkal, co to je jako ta Morávková vychází furt a Libor má nový překlad. Jo? Tak takhle to vzniklo. Pravda je, že mě ta Alena od té doby nenávidí, no ale dobře, to se nedá nic dělat. Jo? Jako ty mladiství sny bychom si měli plnit za každou cenu. Já protože ji dobře znám a byli jsme vlastně dobrý přátelé, tohle nás samozřejmě poněkud hodně rozkmotřilo, či jak to říct, jo? Ale to se prostě nedá nic dělat. Jo? Faktem je, že tohle byl jakýsi odrazový můstek, který pokračoval tím, že mi řekla jedna moje stará kamarádka, překladatelka, taky říkala, Liborku,
vy máte velký dluh, ta rusistika, je třeba znovu přeložit Vojnu a mír. A já tu Vojnu a mír, jo, se všema těma věcma, kde jsem věděl, že budu tvrdě narážet, jak si zejména u té akademické obce, no tak do toho člověk šel a přesto, že je to těch, já nevím, asi 2200 normostran, že jo, no tak co, no tak už mi to zůstalo, nehledě k tomu, že, a to mě vlastně potvrzují i na všichni nakladatelé, který vydávají moje překlady klasiky, že ona ta ruská klasika, vy to víte nejlíp, vy ty knížky prodáváte, že jo. On říkal, zatímco u nových titulů se říká, jako do 3 neděl musí být to prodaný, jako pokud to něco není mimořádného a pak už je to špatný, tak ta klasika se prodává jakoby pomalu, ale furt, jo. Zejména ta ruská, což je prostě fenomén sui generis, jo, to jako je marný, no. Úplně na to spoléhat nesmíte, ale... Ale dá se to tak. No, jinak přísně vzato, jako je ta klasika, teda to se musím přiznat, ve srovnání třeba s nějakým Sorokinem, který je strašně těžký, že jo? Který je strašně těžký, ale minimálně se nemusíte taky jakoby ohlížet na ty předešlý překlady a prostě to porovnávat a tak. A není to klasika, je to moderní próza, i když dejme tomu Vánice, je jasný ohlas na tu literární klasickou tradici 19. století, ale prostě i když je ten text sebetěžší, tak je to nakonec mnohem snazší, než je ta klasika. Jo. Takže člověk si říká taky, no, vidíte, a to je zajímavý, já jsem třeba, bohužel už je to zemřelý člověk, což je velká škoda, Václav Alter Černý, on si říkal, aby se nějak odlišil od profesora Černého, tak on si říkal sám kaukazolog a když jsme seděli někde dlouho do noci ve vinárně, tak on uměl těch kavkazských jazyků asi 8 nebo 15 nebo tak nějak, pak z dlouhý chvíle sestrojil česko-havajský slovník a takovýhle věci on dělal. A on ještě v bolševickém Odeonu překládal, když byla ve velkém laufu gruzínská literatura, bratry Čiladzovi a tak dále, takové jako velké věci moderní. Ale když ho samotného potom po revoluci pustili zpátky, nebo vůbec poprvé na fakultu, on se tam stal kaukazologem, vyškolil tam asi 20 nebo 25 žáků a zatímco, když jsme seděli v těch odeonských dobách, teda předrevolučních ve vinárně, tak říkal, víš, já teďka mám čas, tak překládám na sklad, jo, ale překládal hlavně tu moderní prózu a říkal, moderní literatura se překládat musí, a to jsem teda tomu Vaškovi mohl podepsat, protože říkám, jeden Sorokin, dejme tomu typu Dne opričníka, vám spoustu věcí na, nevím, 250 stranách objasní líp, než třeba ten Zuzubovův velkospis, který tady taky máte, ty dějiny Ruska 20. století. To je strašně důležitý. Jenže zajímavý je, že jeho žáci, on říkal, to je hrozný, prosím tě, já je furt nutím, aby z tohohle důvodu překládali moderní literaturu, nebo nutím, já je nutit nemůžu, ale snažím se je k tomu přimět. Ale oni by všichni chtěli překládat Šotu Rustaveliho, tady ten vítěz v tygří kůži. Naopak ta nová generace prostě těch gruzínistů, že jo, měla tendenci překládat vyloženě klasický, takovýhle bych řekl, emblémový věci. Jo. A do té moderní literatury se moc nehrnula. No. Což je docela zajímavý. V té rusistice teda v současný je to jiný, že jo, protože si myslím, že o ty velký současný autory je postaráno. Já bych, když už se o tom bavíme, o té moderní ruské literatuře, tak bych rád upozornil třeba na Alenku Machoninovou, která úžasně překládá Ludmilu Ulickou, a to je teda autorka velkolepá,
Nevím, jak to jde, ale řekl bych, že už se to mezi lidma docela rozkřiklo. Já myslím, že jo, ale problém je ještě jedný věcí, oni jsou knížky drahý. Jo. No jo. Jako, ale teď nemyslím běžně, oni jsou víc než, jo, oni stojí přes 400-500, jo. A to, i když třeba jako já si myslím, že ten Stein i ty Stein je úžasný. To je tak skvělý, jo. Je tam teda moc postav na mě ze začátku, trošku jsem se v tom utápěl. To je pravda, ale víte co, ono, já bych řekl, že o ty postavy vlastně jenom v rychlosti připomenu, oč jde. Daniel Stein, tlumočník, že jo, se to jmenuje. To je román, kde v podstatě není slovo autorského textu, to je román vlastně z fiktivních dokumentů o prapodivném člověku, který tomhle Danielu Steinovi, který projde vším možným a pak dělá v Izraeli, ač sám žid, takovýho křesťanského mesiáše. Ne, on je katolický. Katolický, dobře, ještě lépe. Ale pozor, tam je ještě u něj jedna skvělá věc a to, že vlastně tím vše slouží v hebrejštině. To je ještě Ano, výborně. Zkrátka takhle je to šílený. Nebudem se vám to snažit vypodobnit, protože to se musí číst. A ta Alena to zvládla. Já jsem se na to dlouho tak jakoby rozbíhal. Pak jsem byl strašně rád, že se toho ta Alena ujala, protože to chtělo přece jenom jakoby mladší asi duši a hlavně ta Alena je mnohem preciznější než já. Já jsem takovej trošku jakoby flákač, jo. A tohle jako speciálně ten Daniel Stein, který střídá obrovský stylový polohy tím, že jsou tam teda ty smyšlená korespondence, smyšlený dokumenty. Každý z těch textových stylů musí vypadat nějak jinak. To je opravdu obrovsky těžká věc a ona to zmákla bravurně. Jinak ty drahé knihy. Připomenu vám, když mluvíme, protože Ulickou vydává nakladatelství Paseka, dítěto mého dalšího celoživotního souputníka, taky bohužel zesnulýho Ládi Horáčka. Láďa si vymyslel taky někde v hospodě úžasnou pravdu a je to tak, 400-500 korun. Tak říkal, knihy stojí furt stejně, 10 piv. Tak když si pamatujete, že Plzeň dneska stojí pade, jo, tak to sedí. No, asi to nebylo. Prosím. Ale nemusíte. Vy máte kromě příkladu i svoji vlastní publikaci. Já jsem si díval, že ten slovník slangu Slováka Lenin je věčný. Ano. Ten slovník projevuje se... Tohle, Martine, vzniklo tak, že můj kamarád Boža Trojánek, který dělal v nakladatelství původně socialistické akademie, tak pak se to přeměnoval, já už si nemůžu ani vzpomenout, jak se ten podnik jmenoval, vydával nejdřív jako slangovou knížku, jak se to nesmělo za toho bolševika. Na začátku 90. let německého slangu, francouzského slangu, amerického, britského. A někde jsme se potkali a on říkal, hele, a nechtěl by si napsat takovouhle knížku jako ruskýho? Tak jsem nevěděl, do čeho jdu. Řekl, no jasně, to víš, že jo, to nebude problém. Potom mě taky, ježiš, to je hrozný, taky bohužel zesnulej kamarád Franta Frélich, nordista, anglista, vynikající překladatel, vynikající kantor, hrozná škoda toho Františka. Tak ten, když to uviděl, tak se tak jako pobaveně pousmál a říkal, Liborku, na tohle jsou v tom, třeba v dánském jazykovém ústavu, jsou na to asi 2 patra filologů, který ten slovník vydávají a každý 3 roky ho obnovují, protože slang je samozřejmě do značné míry záležitostí módy, jo. A já jsem říkal, no,
No jo, no tak co se dá dělat? Jako, už jsem to udělal takhle, jako, že s různýma kamarádama po různých hospodách jsme to nějak dávali dohromady. Jestli jste to čet, Martine, tak víte, že ne. To je věc velmi nesystematická. Teď jsme se před pár lety chystali, že bychom to nějak jakoby znovicírovali, nechali asi v téhle podobě, ale minimálně opatřili rejstříkem abecedním, že jo, aby se v tom lépe hledalo. Tohle bylo vyloženě pro pobavení. Jo, a k tomu, co říkám o to Frantovi Frélichovi, když jsem se seznámil se svým dnes jaksi vynikajícím přítelem, velmi váženým, Lubošem Dobrovským, to bylo někdy v polovině 90. let, když byl Luboš velvyslanec v Moskvě, tak to bylo asi v 5. nebo v 96. roce, asi v 96. kdy jsem se vrátil do televize, tak jsem tam přijel a byl jsem představen panu velvyslanci a on mi říkal, no Libore, člověče, já jsem viděl ten váš slovníček, to je ohromná věc, ale člověče, což je jeho oblíbené plevelné slovo Lubošovo, říkal, že jste to neudělal rovnou pořádně. A já jsem říkal, pane velvyslanče, protože to neumím. Jo? A já jsem říkal, víte, já jsem to přece nekoncipoval jako nějakou filologickou příručku. Jo? To bylo opravdu spíše pro pobavení přátel, k mému velkému překvapení, ale s tím potom spousta kolegů vlastně pracovala jako s normálním slovníkem. V tom 6. nebo 97. roce jsem za to dokonce dostal nějakou slovníkářskou cenu, no to jsem úplně čuměl už, jo. Ale a přitom to opravdu bylo tak, je tam velký seznam lidí, který jsem měl víceméně jako odborný konzultanty, teda tehdy gymnaziální studentky, mý kamarádky, dcery Hanky Kofránkový, že jo, na jedné straně, na druhé straně mýho kamaráda Mirka Eliáše, který na konci bolševika seděl, že jo, a pomáhal mi s tím vězeňským slangem a ještě na další straně to mě dohodila Daniela Fischerová, dramatička, dlouholetá taky moje kamarádka, pan primář Nešpor z Bohnic, že jo, třeba jako na ten slovník, který se týkal drog, alkoholismu a takovýchhle věcí, jo. Ale opravdu prostě to nebyla práce, to byla skutečně spíš zábava. Já jsem byl vlastně docela rád, když z té reedice po téměř 20 letech sešlo, protože jsem si uvědomil, jak šílená by to teprve byla dřina, že jo? Protože člověk je, dejme tomu v těch skoro 70, o něco, ne o moc, ale přece jenom zodpovědnější, tak si uvědomíte, jako co všecko by asi bylo třeba s tím udělat, anebo ne. Možná, že by k tomu set a řekl, ale nechme bejt, jak to bylo. No a tohle, to, co jste říkal, já jsem tenkrát, to se jmenovalo šutkopis, to jest jakoby letopis, že jo, takovej sborníček ruských vtipů. A plus teda to Lenin je věčný, to je takovej zase jakoby citátníček, politický citáty. Jedním posloužím, na ten jsem si vzpomněl včera u nás ve vinárně, jak Viktor Černomyrdin Jsa, ruským premiérem, když přišel ten průšvih, kdy Basájev teda vzal 1300 rukojmích v té nemocnici v Budějonovsku, tak Černomyrdin sám s ním jednal, že jo, nakonec to nevyšlo, skončilo to neúplně dobře a tak dále. A ten Viktor Černomyrdin prones historickou větu, ono je to vlastně ruský lidový úsloví, ale pro tuhle chvíli se to hodilo skvěle. Chtěli jsme to udělat co nejlíp, ale dopadlo to jako vždycky. No jo, no. Prosím, ještě někdo? Tak dobře. Tak děkuji za pozornost. Přejdeme k losování. Přejdeme k losování.
vyberete, kterou z těch vezmete? Tak, třeba. Různý. A já? Takové chlapci. První. Jo, Jo. dobře. Číslo 128. Bude vám z toho trochu dlouho, ale... Tak, a válka nemá ženskou tvář. Zase já jsem číslo 126. Tak vám bude ještě říct. Jo, jenom teda k té válce ještě, to možná by se pár slov stálo. To je taková zajímavá věc. To je první knížka Světlany Alexievičový, kterou psala teda od toho roku 78 do roku 83. Pro mě je úžasně zajímavý, že v té první variantě, jakoby původně sovětský, potom perestrojkový, ji překládal můj tehdejší šéf Volodya Michna, legionářský dítě, zmurnej chlap. A já jsem ji redigoval. No a potom teda po těch letech, já nevím, to bylo někdy koncem 80. let, takže po 30 letech vlastně Vladimír, tentokrát Pistorius, nakladatel, který tu knihu neměl rád a jak se mu hrozně líbila prostě modlitba za Černobyl, doba z druhé ruky a tak dále, tak o téhle knížce tvrdil, že je prostě příliš sovětská furt a pořád. A my jsme do něj s jeho grafikem Lubošem Šedivým duli, že prostě tu knížku je třeba vydat. Tak ji nakonec vydal a ona, taky když byste si porovnali ten překlad Volody Michny z konce 80. let, který vyšel v Lidovém nakladatelství, kde jsme byli tehdy oba zaměstnaní, a tu dnešní verzi, tuhletu, která teda vyšla teď jako u nás jako poslední, ale ve skutečnosti první kniha Světlany Alexievičové, tak vidíte, jaký je to velký rozdíl. Vlastně, a pro mě samotného, když jsem to překládal, tak bylo zajímavé si to s tím Voloděvým překladem porovnávat. I když to není jako v případě té klasiky, tam jsem jako neměl tendenci do toho rovnou třeba nakouknout, ale spíš, když jsem po sobě v té druhé nebo třetí redakci to čet, tak jsem se s těmi pasážemi, které jsou identické v obou těch vydáních, tak tam jsem samozřejmě měl tendenci se dívat, kde jeden z mých prvních překladatelských učitelů si počínal lépe než já. To se vždycky hodí. Tak. Já děkuji našemu hostovi a vám taky, dámy a pánové, že jste dorazili a snad někdy příště můžete se podívat na knížku, jak pochopitelně pak si třeba nechat podepsat.